Jož Mitále se uskutečnil swingový večer k výročí první republiky. Pojďme se podívat, jak to tam vypadalo. Dámy, vážení pánové, já bych vás přivítali u nás v Ostrovském muzeu na, dalo by se říct, již tradičním swingovém večeru. Dnešní večer věnujeme tedy oslavám výročí vzniku republiky. Každý moři dopluje, někdo dříve a někdo později, kdo v životě miluje, ať neztrácí naději. Až uvidíš v životě zázraky, které jenom láska umí. Svaté ruky vyletí na vrati, pak porozumí. Dnešní swingový večer se koná u příležitosti z tého výročí vzniku republiky. A pustili jsme se do spolupráce s ochotnickým spolkem, rožmitálským a březnickým, a připravili jsme divadelní vstupy, které připomněly rok 1918 v Rožmitále. Ten první byl o první světové válce. Takže, dámy a pánové, Rudolf Richard Hofmeister, spisovatel český, rodák rožmitálský. A kromě toho také organizátor kulturního života a také organizátor svočkarské výroby, která mnohé mladé muže zachránila před frontou. Kubíček Josef. Lánský Václav. Lajkrman Františ. Martin Vincius. Merps Eduard. Michálek Gordia. Druhý divadelní vstup byl vyhlášení republiky v Rožmitále a jak vidíte, přijel i pan prezident Masaryk. Československá země, to zde nyní prohlašujeme na základě našeho historického a přirozeného práva, bude od nynějška svobodným a nezávislým lidem a národem. Požadujeme pro Čechy právo, aby byli spojeni se svými slovanskými bratry ze Slovenska. Ať žije Republika Československá! A teď hudá do průvodu, ať tu republiku přivítáme! Sláva! A pane Hofmeister, to heslo, co jste nám poradil, to jsme si zapsali. A to jste dobře udělali. Ať žije republika! Čerpáno bylo z díla Rudolfa Richarda Hofmeistra Osudy člověka, pardon, Cesty člověka a veškeré vlastně výroky, dialogy a tak dále odpovídaly tomuto dílu, čili jsou naprosto autentické. Jak sami vidíte, vládla tu dobrá nálada, swingu podlehlo spoustu tanečníků. Jsem velice rád, že naše kolegy napadlo toto uspořádat. No a swingový orchestr máme nádherný, takže já myslím, že to je opravdu odpovídající událost ke stému výročí naší republiky.
odcházeli v 11 hodin a jak sami vidíte, zábava byla v plném proudu. Pro TV Fonka Veronika Bonková. Volejbalisté přivítali na své palubovce hráče VK Lvi Praha. Utkání mezi domácími a Lvy z Prahy začalo jednoznačně ve prospěch hostů, kteří udávali tempo zápasu a přehrávali domácí především na servisu a útokem středem sítě. Domácím se však za nepříznivého stavu podařilo otočit koncovku druhého setu, čím se dostali zpět do zápasu a pak už to byl boj o každý míč. Neuvěřitelně vyrovnané koncovce pátého setu nakonec rozhodlo štěstí a kvalitní servis domácího kapitána Martina Béma. A Příbram nakonec zvítězila 22-20 v pátém setu. Po velice dramatickém zápase nakonec příbramští kocouři zvítězili 3-2. A jak nám zápas hodnotili někteří hráči? No, tak rozhodl druhý set, kdy jsme vedli asi o 5 bodů. A tam se to měli dotáhnout do konce a víc 2-0. Jinak si myslím, že to byl vyrovnaný zápas, kdy rozhodovali fakt maličkosti, výborná atmosféra. Myslím, že se to muselo lidem líbit. No. Takhle jako trošku zklamání, ale bylo to hodně vyrovnaný, tam rozhodoval fakt každý bod. Tak je to po třetí za sebou, co vyhráváme tiebreak. V Ostravě jsme vyhráli ze 3 matchbolů, dneska asi z 5 matchbolů. Nedařilo se nám tolik na přihrávce v úvodu utkání, ale zase bojovností jsme to zlomili a já si cením toho, že jsme to nevzdali. Prostě když se tomu týmu nedaří, tak je schopen najít sobě tu sílu a prostě rvát se do každého balónu. Samozřejmě 22-20 v pátém setu tiebreak vyhrát je i trošku o štěstí. O to, kdo víc udrží nervy, a to jsme byli my, a musím poděkovat publiku, protože opravdu fantastická kulisa a doufám, že se jim to líbilo a jsme rádi pro ně, že jsme vyhráli dneska. Konec byl velice dramatický, tak jak jste ho prožíval vy? Tak já jsem byl docela v klidu, protože tam už je to opravdu o jednom balónu a o tom, jak ty hráči jsou jako mentálně silní. Já jsem věřil, že prostě v tom konci bychom mohli udělat o tu jednu chybu míň, což se teda potvrdilo a vyhráli jsme a jsem za to hodně rád. Jak bys si zhodnotil dnešní zápas? Tak myslím si, že soupeře dobře bránili. Spoustukrát vybránili v poli, což my jsme úplně ze začátku zápasu nezvládli. První se jsme prohráli v koncovce, druhý jsme naštěstí vyhráli. Tam si myslím, že se to zlomilo, že kdybychom ho prohráli, tak by to nebylo úplně ideální pro nás do třetího setu, ale zvládli jsme to a pak už to bylo zase vyrovnaný. Jak jsi prožíval poslední minuty? Poslední minuty byly určitě v euforii. Doufal jsem, že tiebreak vyhrajeme, byli jsme celou koncovku, zase jsme byli pod soupeřem. Nakonec se nám povedly 2-3 servisy a vyhráli jsme. Jak jste prožíval poslední minuty zápasu? No, docela o nervech. No. Bylo to hodně vyrovnaný a dlouho, ten tiebreak byl dlouhý. Bylo vidět, že některý hráči, kteří podávali výborně z pražské strany, i z naší, udělali potom v konci chyby, že tam ta nervozita byla. Všichni ten bod chtěli a já jsem rád, že jsme to štěstíčko nakonec v tom konci měli my, no, ale bylo to určitě nervózní hodně. Kdy bude další domácí zápas? Další domácí zápas, na který všichni zvu, bude 10.11. od 5 hodin z Liberce. Tak jak jste slyšeli, nezapomeňte přijít 10.11. na další zápas. Pro TV Fonka Veronika Bonková. Pane starosto, 27. jsme se zúčastnili ve hřbitech velké slavnosti. Začali jsme v kostele. Můžete nám říct o té mši něco? Tak mši celebroval pan inženýr doktor Zdeněk Wasserbauer, generální vikář a zároveň teda pomocný pražský biskup. A v podstatě mše byla teda zaměřená i teda na sté výročí republiky, byla obětována za český národ a samozřejmě, protože měla být v té době
i myslivecká svatohubertská mše, takže jsme to spojili a byla to mše za český národ, která vlastně byla podpořena svatým Hubertem. Také jsem se dověděl, že jste slavili i výročí 50 let od požáru kostela. Ano, bylo to tam řečeno i v tom kostele, i byla zmínka vlastně v periskopu, kdy pan Lantora psal článek o v podstatě 50. výročí, kdy blesk v lednu, což je teda velice pozoruhodný, přišla v lednová bouře, udeřil blesk do věže kostela a kostel začal hořet. Místní hasiči tenkrát byli velice duchaplní a ten požár uhasili. Bylo to asi velice náročné, protože stříkali směrem nahoru do věže, kdy vlastně voda stékala po nich zase zpátky a byli celý promočený v tom mrazu a v těch jako nehostinných podmínkách. Myslím, že podali teda velice, velice statečný výkon. Pane starosto, jak jste pokračovali? Šli jste k pomníku? Následně teda jsme pokračovali k pomníku padlých, který byl teda zrestaurován, obnoven, prostě vyčištěn a tak dál. Upravili jsme tam prostranství před pomníkem padlých a vlastně předmětem toho bylo i samozřejmě položení věnců, jako je tradiční, ale i výsadba lípy svobody, protože je to národní strom a chtěli jsme teda uctít 100. výročí vzniku Československé republiky. Nemáte náhodou ty lípy v hřbitech dvě? Samozřejmě, máme tam, ano, vy jste velice dobře informovaný, máme dvě ty lípy a samozřejmě ta jedna lípa už je téměř 100. A ona vlastně už asi 100 je, protože když se vysazuje, tak už je nějaký rok, ale vysazovala se na jaře v dubnu roku 1919. To ještě není vše, co bylo včera ve hřbitech, 27. teda října, ještě jsme byli ve škole. Takže potom se pokračovalo předškolu, kde byl teda, když to vemu následně, tak v prvním krokem před tou školou, který vlastně málo kdo tušil, bylo to takové malé překvapení, tak jsme odhalili desku na škole, kde je zmíněno, že vlastně školu poctil svojí návštěvou první československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk. Bylo to v roce 1920 a my jsme na to velice pyšní, že ten pan první prezident teda tam k nám zavítal. Zavítal vlastně i z toho důvodu, že v Dolních Bytech se narodil slavný rodák, pan Karel Lopička. A já musím říct, že on v podstatě v období první světové války dělal velvyslance Spojených států pro Balkán. Čili byla to význačná osobnost naše a i bych řekl ve světovém kontextu byl přítelem pana prvního prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka a samozřejmě mám pocit, že i mu velice pomohl ve Spojených státech při vzniku Československé republiky. Z toho důvodu teda tam byla u nás i návštěva z amerického velvyslanectví, které si velice také vážíme. No a potom bylo teda zajímavým bodem a velice, velice příjemným bodem, kdy pan Josef Lantora napsal knihu Dolnohlubicko 1918 až 2018. Ta kniha tam před školou byla a ve škole byla představena, byla pokřtěná a vysvěcená a samozřejmě mohli si ji tam lidi koupit a mohli si ji taky prohlídnout a pak samozřejmě lidi pokračovali na výstavu do školy, kde teda byla historická výstava, kde byly pro ně připraveny různé aktivity od pana ředitele, že ho skládali třeba československou vlajku, sestavovali prezidenty v pořadí tak, jak byli naši českoslovenští prezidenti, prostě jak šli za sebou, tak se jim zamíchali, že jo, a oni měli seřadit ty prezidenty, jak šli za sebou třeba, takové různé úkoly. Bylo tam i pohoštění, takže si myslím, že snad se to odpoledne krásně vydařilo. Přibližte našim divákům televize Funka vaší obec. To znamená, jak je velká, kolik máte obyvatel, jaké tam máte spolky? Tak my nepatříme k úplně velkým obcím. Naše obec má asi řádově 860-870 obyvatel. To tak různě se pohybuje. A se stává teda z osmi vesnic. Některé jsou velice malé, některé jsou větší jako Dolní Hbity, které mají přes 300 obyvatel. Potom třeba Jelence, 180, Luhy, to patří k těm větším, ale samozřejmě třeba Kaliště nebo Horní Líšnice, kde žije třeba 20 trvale žijících obyvatel. Takže jsme obec, která má veliký katastr,
poměrně veliké správní území, což teda nám trošku komplikuje život v tom, že samozřejmě je drahá oprava místních komunikací, které musíme opravovat, a tím pádem teda hodně finančních prostředků jde do místních komunikací. Jsme obec, která má kostel, na co jsme hrdí, jsme obec, která má školu úplnou, teda podotýkám, takže v podstatě jsme velice pyšní na to, že máme školu, a samozřejmě potýkáme se s určitými problémy, protože nemáme dostatek dětí do školy, počet dětí poklesl, tím pádem ta škola dostává i méně peněz, ale zastupitelé do současné doby, a věřím, že i dále, teda se té školy tak váží, že se snaží jí finančně velice podporovat, tak, abychom ji udrželi v obci. Naše obec žije velice, velice asi spolkovým životem, pokud teda můžu porovnat. A máme tam teda hasiče, máme tam myslivce, máme tam včelaře a prostě řekl bych, že teda jeden z nejaktivnějších spolků jsou tam samozřejmě dobrovolní hasiči, kteří stojí za spoustou těch organizací. Nyní, co bylo, tak vlastně organizovali tu svatohuborskou mši myslivci, kteří jsou tam taky velice aktivní. Prostě probíhají různé plesy, že jo, různé akce spolkové, organizují dny dětí, hasiči a tak dál. Jak se na to se sportem? A samozřejmě, to nemůžu zapomenout, naše sportovce, máme tam dvě jednoty, přímo v Dolních Bytech je teda TJ Sokol Dolních Byty a FK Sparta Luhy na Luhách. Oba ty týmy jsou, řekl bych, velice pro nás důležité, protože se věnují i malým dětem, a to je hlavně ta podstata, že jo? Protože dělají pro ně nějakou náplň životní a naučí je prostě nějakému vztahu k sportu a i takovému sebevědomí a tak dál. A samozřejmě tyhle ty dva kluby jsou trošku rivalové mezi sebou. My jsme za to i rádi, že je tam máme. Teď je Sparta Luhy vlastně hraje okresní přebor, což je jako už vyšší liga, takže tam teď udělali spoustu práce. Děkuji. Já také děkuji a přeji všem divákům, jestli teda mohu, tak jim přeju hodně, hodně štěstí a hodně spokojenosti a hlavně v té naší krásné České republice, aby se měli všichni dobře a byli na sebe pokud možno hodní, a to je asi tak všechno. Děkuju. Pane doktore, dnes je 28. října, slavíme 100 let Československé republiky a vy jste zde ve Smoletelích se ujali tohoto obřadu. Ano, my jsme plánovali, protože vždycky naši předkové na tento významný den dělali za jedno slávu a za druhý i nějaké hmotné památky, tak jsme chtěli toto datum si zvětšnit pro naše děti a další generace. Součástí tohoto obřadu je i nově odhalený pomníček. Jak to vzniklo? Vzniklo to tak, že jsme si říkali, že je škoda, že vlastně v dnešní době se pomníky nedělají a že tohle datum jsme si měli připomínat i my a naše generace. Takže takhle jsme se s přáteli dohodli a tady ve Smoletelích jsme vybudovali tenhle ten menší pomník. Jakou jste měli účast na této oslavě? Oslava byla hojně navštívena, zhruba 70 účastníky. Měli jste zde i význačné hosty? Měli jsme tady pana doktora profesora Josefa Kona, to je profesor matematiky na Prainsteinské univerzitě a jinak současný majitel Smoletelského panství. Byli zde i legionáři? Ano, byla zde i Československá obec legionářská, byly zastoupeny celkem třemi členy, darovali nám krásnou kytici k pomníku. Pane starosto, jsme v obci Jablona, dnes je to význačný datum 28. října a vy jste se rozhodli, že také toto datum oslavíte. Ano, rozhodli jsme se, že odkryjeme pamětní desky padlým vojákům první světové války, obětem druhé světové války, obětem holokaustu a našim legionářům. Jak jste zjišťovali jména a ostatní nacionále těchto lidí? Všechno jsme zjišťovali z našich obecních kronik. Poté jsme samozřejmě ověřovali v archivu, ústředním vojenském archivu v Praze, na internetu, kde se dalo. Dozvěděl jsem se, že váš kamen má zajímavou historii. Ano, ten kámen se byl vykupán při stavbě kanalizace, splaškové kanalizace, tady v Jablone před 2 lety. Když se objevil ve výkopu, tak mě osobně se teda zalíbil a říkal jsem si, že by bylo vhodné ho někde tady umístit.
Kdo vám financoval tuto akci? Tato akce je celá financovaná z obecního rozpočtu. Jak už jsem řekl v úvodu, jsme v obci Jablona, zeptáme se na samotnou obec, protože to je v našem regionu. Jak je velká obec a nebo kolik máte obyvatel? Celá obec má asi 405 obyvatel. Skládáme se teda z Jablone a Horních Byt. Jaké zde máte spolky? Máme dva sbory dobrovolných hasičů, sbor dobrovolných hasičů Jablona a sbor dobrovolných hasičů Horních Byty. Další, kdo tady působí, jsou myslivci, myslivecké sdružení Jablona a včelaři. 100 let České republiky a z toho téměř čtvrtinu jste zde v Kamíku starostou, pane starosta. Co za tu dobu se všechno událo? No, strašně moc věcí. A to nejenom stavebních. Já mám největší radost z toho, že se podařilo dát lidi dohromady a že vytvořili takovou sehranou obec, kde si nehrajeme na to, jestli někdo je z nějaké politické strany, ale jde nám opravdu o Kamík a snažíme se pro Kamík udělat maximum. Jak jste dnes oslavili to stoleté výročí? Já si myslím, že na tak malou obec velkolepě. Velkým průvodem, položením věnců u památníku padlých a samozřejmě takovou velkou akcí v kulturním domě, kde průřezem vystoupily jednotlivé neziskové organizace a přiblížily nám ty nejdůležitější věci, které se v Kamíku odehrály za posledních 100 let. Řekl jste Kamík, ke Kamíku tuším patří i Velká. Kolik je to dohromady obyvatel? Dohromady máme přes 900 obyvatel a ve Velké, to vím naprosto přesně, žije 63 obyvatel. Jaká je zde spolková činnost? Z té činnosti, co jste dnes přiváděli, určitě máte spolku hodně. No, spolku máme hodně a je v nich hodně aktivních lidí a opravdu se snaží jednak vytvářet tu spolkovou činnost, ale také něco udělat pro obec, čili nejsou to jenom neziskovky, které by dělali sami na sebe, ale průřezem se snaží dělat akce pro všechny obyvatele. Jaká byla největší událost zde v Kamíku, až v tom horším či lepším? No tak největší událost samozřejmě byla v roce 2002 obrovská povodeň, která se přelila přes naší obec a kde prakticky 3/4 obyvatel museli opustit své domovy. Došlo k velké devastaci všech domků, které jsou u řeky, ale myslím si, že teď, když přijedete do Kamíku, tak nepoznáte, že by tady nějaká povodeň byla, protože lidé opravdu opravili všechny domy, zahrádky a Kamík vypadá jako velice pěkné městečko. Kamík byl tuším, nevím jestli posádkové město, ale útvar tu byl. Jak jste se vyrovnali s odchodem vojáků? V Kamíku bylo ženijní vojsko, které odešlo v roce 1994 a nechali nám tady všechny objekty vojenské, ale bohužel je armáda předala obci až asi za 8, potažmo 10 let, čili ty objekty byly velmi zdevastované. Takže některé využíváme a některé se snažíme opravit. Zrovna teď tady v tom kulturním domě, co je dnešní slavnost, tak dřív byla velká jídelná kuchyně, které se snažíme přestavět na sociální byty a na komunitní centrum. Jak jste zde se zaměstnaností? Má Kamík nějaké pracovní příležitosti? No, v Kamíku jsou dva velcí zaměstnavatelé, takže pracovních příležitostí je tady víc, než je nezaměstnaných. Máme v současné době v okolí Kamíku 54 volných pracovních míst a nezaměstnaných je 36. To je výborný. Tak já vám děkuji za rozhovor. Já vám také a přeju hezký den. Milí přátelé, srdečně vás zveme na letošní country bál, který bude 17.11. v restauraci u Pletánku.
znovu to bude charitativní country bál, Vítěžek půjde na příbramskou charitu a tak hrajou sousedé, kapela úžasná, budou tam vystupovat malí čiperušky, taneční skupina a samozřejmě my, zářící ženy. Takže vás čekáme, těšíme se na vás. Takže 17. listopadu u Pletánku se sousedy a přijďte všichni v hojném počtu. Ahoj! No a když se někdy stane rvačka, že se strhne, má mandatu, začne mazat, do všeho se vrhne. Policajti, když nás líznou, mě a mojí Nandu, po cestě si ještě zpívám a mám z toho srandu. Výstavu s názvem Jubilanti pořádá Galerie Františka Drtikola v Příbrami pro všechny zájemce od pátku 19. října roku 2018. Vernisáž této výstavy se konala ve čtvrtek 18. října a uvedla ji Hana Ručňáková, ředitelka Galerie Františka Drtikola v našem městě. Všichni autoři na této výstavě jsou z okolí Příbrami a jsou jimi Jaroslav Černý, Ivana Hejduková, Jaroslav Másler, Stanislav Sloup, Václav Zuza a Ivana Jirková. Tato zajímavá výstava bude k vidění v Galerii Františka Drtikola až do 21. listopadu tohoto roku a najdete ji v prvním patře galerie. Chcete zažít druhé Vánoce? Tak se přijďte podívat na náš společný koncert s názvem Zrození, kde budu vystupovat já, muzika Bohemika a úžasný pan Jaroslav Krček. Koncert se uskuteční v divadle v Příbrami 24. listopadu. Moc se na vás těšíme! Dobrý den, zveme vás na halloweenskou party, která proběhne 3. listopadu 2018 v pivovaru Podlesí od 20.00. Lístky si zakoupíte od 15. října 2018 zde v pivovaru Podlesí. Kapacita je omezená a zájem obrovský, proto si své lístky obstarejte včas. K tanci nás doprovodí DJ Tomáš a kapela Suché mozky. Celým večerem bude provázet moderátor Marcel Forejt, čeká na vás bohatá tombola a spoustu soutěží. Hlavní cenou tento rok bude výlet do oblak, tedy let větroněm. Proto neváhejte a určitě se dostavte. Tak tedy 3. listopadu 2018 od 20.00 zde v pivovaru v Podlesí. Kvalitní pralinky a čokoládu vám v Pražské ulici v Příbrami nabízí prodejna pralinek již 10 let. Nedávno se tento obchod přestěhoval do nově adaptovaných prostor v centru Pražské ulice, ve kterých všem v příjemné atmosféře může vedle výtečných pralinek nabídnout i posezení s dobrou kávou. Veškerý prodávaný sortiment je odebírán výhradně od ověřené firmy s dlouholetou tradicí Koruna Pralines, vyrábějící pralinky z nejkvalitnější belgické čokolády. Otevřeno je zde od pondělí do pátku od 8 do 17 hodin a 30 minut, v sobotu od 9 do 12 hodin. Prodejna pralinek v Pražské ulici se těší na vaši návštěvu. Naše klientky jsme připravili spoustu akcí. Určitě u nás budou velmi spokojení, najdou spoustu přístrojů a metod, které jsou na postavu. Je to jako kryolipolíza, kryoelektroforéza, ultrazvuková kavitační liposukce, lymfoven. Všechno je to na obnovu
lymfatického systému, kde se zaměřujeme na svaly, na posílení svalové hmoty a na hubnutí. Jinak klientky u nás nic neriskují, riskují pouze kila a centimetry. Pak jsme připravili akci na přístroj Beeline, kde je to hubnutí řízený počítačem a tady budou mít první návštěvu zdarma a plus ukázku hodiny, jak to vypadá a jak ten přístroj funguje. Uděláme jim celkovou analýzu a oni uvidí, jak na tom jsou. Klientky nás najdou v Pražské ulici, je to vchod do pasáže Jana v prvním patře a objednávat prosím pouze telefonicky na 721 912 655. Jinak veškeré naše služby najdou na webových stránkách www.prolinebody.cz. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Bosch Car Service sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz. Když si celá rodina může užít super rychlý internet od UPC po celé domácnosti, tak tomu se říká Happy Home. 500 megový internet, včetně televize, čeká i na vás. Nyní za zvýhodněnou cenu. UPC. Užijte si každý moment.